Toto je žena jako vy. Potřebuje s partnerem nakoupit oblečení. Má ale pochyby. Kolik obchodů s oblečením zvládne projít muž? A dokáže mezi nimi najít to, co hledám? A zvládne mi? Promiň, můžu vyrušit? Znáš Glamy? Projde za nás stovky e-shopů s módou a najde jen to pravé. Glamy, vyhledávač módy s citem pro váš vkus. Vyzkoušejte glamy.cz hned teď.